posluchači, vysíláme s dáštním provoláním předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. 21. srpen 1968. Invaze vojsk Varšavské smlouvy přerušila reformní proces Pražského jara. Do země vtrhla půlmilionová armáda samozvaných spojenců. Národ se semknul proti okupantům k nebývalému odporu. Dubček, Smrkovský a Černík jsou okupanty zatčeni a odvlečeni. Později se k ním v Moskvě připojuje prezident a další politici. Lidé s napětím čekají na jejich návrat. 26. srpna v Kremlu podepisují pod nátlakem českoslovenští představitelé moskevské protokoly. Legalizují jimi dočasný pobyt vojsk na území Československa. Podepsat odmítl jediný. Předseda Národní fronty a někdejší španělský interbrigadista František Riegel. Prezident Svoboda naposledy projevuje odvahu a vzdor, když se bez Kriegla odmítá vrátit do vlasti. Při návratu jsou všichni vítáni jako hrdinové, ačkoliv československá veřejnost pravý obsah protokolů nezná. Na mezinárodním poli panuje deziluze z lhostejného postoje demokratického světa, který považoval invazi za vnitřní záležitost sovětského bloku. Hodinu po jejím zahájení ujistil sovětský velvyslanec Dobrynin ve Washingtonu amerického prezidenta Johnsona, že vojska nepřekročí západní hranici. Francouzský prezident de Gaulle řekl českému velvyslanci Willemu Pithartovi: co jste si nadrobili, to máte. Lidé zatím netušili, že tragická dlouhodobá kapitulace už začala. V září jsou ministerstvem vnitra zakázány dvě organizace, které byly jak Dubčekovi, tak i Sovětům nejvíce trnem v oku. Klub angažovaných nestraníků a Sdružení politických vězňů K231. Dubček se od nich veřejně distancoval v říjnu při sebekritickém projevu k dělníkům v Tesle Hloubětí. V říjnu se z Moskvy, kde zrovna probíhaly procesy s občany, kteří na Rudém náměstí protestovali proti okupaci Československa, vrací Černík s Kosyginem a vláda oficiálně ratifikuje dohodu o dočasném pobytu vojsk. Následně ji také drtivou většinou schvaluje parlament. Z přítomných bylo 228 pro, 10 se zdrželo, proti byli 4. Opět v čele s Františkem Kriegle. Čím dál více se v politice prosazuje Gustáv Husák, jehož roli lidé později přesně pojmenovali v dobovém sloganu. Narodil se nový Rusák, jmenuje se Gustáv Husák. Oslavy Velké říjnové socialistické revoluce se 7. listopadu proměnily v demonstraci, kterou policie poprvé od strahovských událostí násilím rozehnala. Já myslím, že v tom ten sovětský odhad byl víceméně správný, jestli odhadovali, že to všechno bude trvat několik týdnů nebo několik měsíců. To je samozřejmě otázka, ale ta jejich taktika byla prostě uplatňována konsekventně. Oni neustále ve všech možných záležitostech vytvářeli na Dubčeka a spol tak ve směru toho, aby se ta politika postupně měnila, personální, mediální a všelijaká jiná, tak jak si oni přáli. Důležité samozřejmě bylo, že čím dál víc také nacházeli spojenců uvnitř vedení KSČ. Jestliže reakcí komunistické strany jako takové a jeho vedení na intervenci byl šok a až na těch pár, kteří o tom věděli předem, odmítnutí, tak postupně se celá řada politiků
možná třeba předseda vlády Černík je takovým docela dobrým příkladem, jakoby začal adaptovat na tu novou situaci, stávali se těmi realisty jako Husák a jako někteří ostatní s tím, že prostě tohle je situace, z které je potřeba být a vlastně se podle mě začali už zařizovat také do budoucna a ta budoucnost pro ně zpívala prostě s tím, že musí vyhovět sovětským požadavkům. Ono je to třeba docela dobře vidět, v listopadu se tedy sešlo poprvé od srpna plénum ústředního výboru komunistické strany, které nakonec přijalo rezoluci takovou víceméně, jakou Sověti chtěli. V reakci na plenární zasedání ústředního výboru komunistické strany vyhlašují na pondělí 18. listopadu studenti okupační stávku. Požadavky stávkujících byly shrnuty do studentského desatera, vydaného svazem vysokoškolských studentů 11. listopadu, které v zásadě vycházelo z akčního programu KSČ. Studenti v něm požadovali respektování nedotknutelnosti lidských práv, dodržování shromažďovací a spolčovací svobody, svobody slova, vědeckého bádání a umělecké tvorby. K protestům se připojili také dělníci v závodech, umělecké svazy a akademická obec. Přesto stávka skončila neúspěchem. Začíná fungovat Úřad pro tisk a informace, přezdívaný Útisk, který pozastavuje vydávání nejvýraznějších periodik. A nebuďme iluzionisté, ale realisté. My veliký boj o svobodu slova zřejmě v příštích dnech nevybojujeme a v něm nemůžeme zvítězit. Je zřejmé, že ona dočasnost cenzury je takovou dočasností jako jiné dočasnosti, které jsme přijali v nedávných dnech. Ta cenzura samozřejmě pořád ještě v tom období, řekněme od září do května, do dubna, května 69, zdaleka nebyla tou cenzurou, která potom platila těch dalších 20 let, nicméně některé věci už se psát nemohly, nejviditelnější to je asi na té změně terminologie, už se nemluvilo o okupaci, ale o vstupu vojsk a tak dále, některé věci prostě byly tabu. Co bylo dalším znakem toho, že ta očekávání byla až příliš optimistická, samozřejmě bylo to, že tady sovětská vojska zůstala. Dopoledne 16. ledna 1969 napsal 20-letý student Filozofické fakulty Jan Palach 4 dopisy. 2 přátelům, 3. svazu spisovatelů, 4. přinesl na Václavské náměstí v Aktovce. Jménem skupiny lidí v něm žádal zrušení cenzury a zákaz šíření okupačních zpráv. Podepsal se jako pochodeň číslo 1. Krutá výzva Jana Palacha okamžitě vytrhla z letargie celý národ. 17. ledna byl v Československém rozhlase přečten jeho dopis. Jiná média na základě okamžitého pokynu Českého úřadu pro tisk a informace již o dopisu neinformovala. 19. ledna 1969 po 4 dnech Jan Palach umírá. Máte právo udělat se sebou sami, co chcete. Nechcete-li však, abychom se zabili všichni, nezabíjejte se, řekl v emotivně napjaté atmosféře po šokujícím činu Jana Palacha Jaroslav Seifert. Víte, největší hodnotou je život. A abychom mohli dosáhnout, nebo aspoň se přiblížit k těm ideálům, o kterém nám dnes všem jde, k tomu přece musíme žít. Jako herec vám mohu říct, že každé drama má své zákony. Začíná, probíhá a pak končí. Přede mnou už mockrát spadla opona, ale vždycky šla znovu nahoru. Uvěřte tomuto faktu. Nechť vaše čistá srdce neopouštějí své ideály, ale prosím vás, bojujte za ně tak, aby bylo možno je uskutečnit. Milí mladí přátelé, já vím, že slova jsou slabá proti skutkům, které se dali do pohybu. Ale já bych vám chtěl říci, že lidský život není mince, kterou je možno vrátit nebo zahodit jenom proto, že se nám zdá být falešná. Jenom proto, že se nám zdá být bez hodnoty ve světě, který se snaží určité hodnoty popřít. Je strašné, dostane-li se mladý člověk, kterýkoliv mladý člověk,
do situace, kdy řeší onu základní otázku, zda být či nebýt. Ty tam jsou doby Shakespeareova světa, kdy bylo možno Čechy, malou neznámou zemi, položit na břeh moře a kdy bylo-li v jedné zemi cosi schnilého, netýkalo se to zemí ostatních. Tento svět je celek už jednou provždy a jeho tragédie jsou tragédiemi všech. Celek nedělitelný, tak jako svoboda, tak jako život. A já nemohu opakovat než slova básníka, který vám řekl, že kdokoliv stáhne ruku na život svůj, vztahuje ruku na život kohokoliv, každého a všech. Já vám to říkám jako syn této země, hrdý na to, že vlastnosti už zasuté se v loni znovu objevily živé a žijící. Hrdý na to, že poměr mezi zdravým a nezdravým v této zemi je výborný v prospěch zdraví. Hrdý na to, že nejlepší síly této země se srocují, aby v zdánlivém a přetěžkém klidu posouvali metr po metru hraniční kameny svých jistot a práv na místa jim příslušející. Prosím vás, mladí lidé, pomáhejte v tomto úsilí a nepřidávejte na tuto cestu kameny, které by už provždy trčely na místech nepravých. Kameny, s nimiž hnout by nebylo v lidských silách, kameny náhrobní. To vám říkám jako syn této země a jako otec chlapce, kterému je tak 21 let. Vyzývám vládu, aby odvolala omezení, která byla v posledních týdnech dána sdělovacím prostředkům. Vyzývám ji, aby jasně zakázala šíření ilegálního časopisu Zprávy. Vyzývám předsednictvo federálního shromáždění, aby neodkladně svolalo plenární schůzi federálního shromáždění. Vyzývám poslance federálního shromáždění, aby se zasadili o včasné vypsání voleb. Pane Bilaku, pane Indro, pane Koldere, pane Nový, pane generále Rytíři a všichni další. Pochopte, že váš postoj je cizí většině lidu. Pochopte to a dobrovolně se vzdejte svých politických funkcí. Možná právě vy máte teď možnost zabránit dalším tragédiím. Možná vaše děti studují. Možná jsou mezi vylosovanými, možná jsou na řadě. Pochopte, že máte poslední možnost udělat něco dobrého pro svůj národ, jimž se tak často zaklínáte. Vážení přátelé, nejsme na světě sami. Okolní svět jistě mluví do našeho osudu. Ale i my jsme součástí světa. I my máme proto právo mluvit do osudu světa. I my můžeme svět ovlivnit. A jak jinak ho můžeme ovlivnit, než tím, že mu dáme všemi dostupnými způsoby najevo svou vůli a své smýšlení. Přijmout pasivně roli, kterou nám vykáží jiní, znamenalo by morálně se zabít. Smrt Jana Palacha chápu jako varování před morální sebevraždou nás všech. Smrt Jana Palacha byla pro mě osobně možná nejvíce přelomovou událostí v mém životě. Nic se mě tak osobně nedotklo z toho veřejného života, dokonce ani ne okupace v roce 68. Já jsem si najednou uvědomil, že už nejde o to, jestli tady bude komunistický režim, který bude víc nebo méně věrný Moskvě, ale že už nejde o nějaký zápas čistě politický, mocenský, že jde o metafyzický, mravní zápas, o ty nejzákladnější hodnoty. Ta jeho oběť propůjčila té dějinné chvíli úplně novou dimenzi. A byla pro mě jasným signálem, že mám zůstat s tímhletím národem, pro který Jan Palach obětoval svůj život v dobrém i ve zlém. Palach vlastně nás všechny postavil před otázku, co je pro tebe v životě to největší, čemu chceš se vydat, čemu chceš sloužit. Přece to nemůže být taková ta setrvačná, čistě spotřební mentalita, do které upadáme všichni, pochopitelně musíme nějak žít, musíme se živit, že a tak dále. Je to to poslední a jediné, na čem, co chceš jaksi předložit jako vizitku svého života těm druhým. Takže já jsem v tom činu Palachově zaslechl tuhle tu výzvu. A to je přece výzva, která přesahuje tu politickou rovinu.
Den jeho pohřbu, 25. leden 1969, se stal strhující celonárodní manifestací. Já jsem měla tu čest, že jsem mohla stát čestnou stráž u jeho rakve v Karolínu. A to bylo skutečně něco mimořádného, něco emotivně velmi silného. A potom, když vlastně už začal celý ten pohřební průvod, odcházela jsem nebo snažila jsem se co nejrychleji dostat právě před Filozofickou fakultu, kde vlastně jsme všichni stáli, kde jsme čekali, až tedy rakev s jeho pozůstatky dojde tedy tam, kde bylo rozloučení vlastně studentů i celého toho profesorského sboru. Především byl velký problém, jaký text mám zvolit ke kázání, že to kázání pohřební vždycky nějak souvisí prostě s tím, kdo umírá, kdo je pohřbíván, že jiná je řeč třeba při, když zemře malé dítě, jiná řeč, když zemře stařec, že. A tohle to bylo naprosto teda výjimečná situace, jsem si uvědomoval, že bych měl sdělit k si posluchačům to, co sám jsem si tehdy promyslel, že to prostě je čin, který překračuje takovou tu politickou dimenzi. No a to kázání jsem založil na tom textu z Matoušova evangelia Blahoslavení čistého srdce, neboť ani Boha vidět budu. Protože si myslím, že ten čin je jasným dokladem, že on prostě pro sebe nic nežádal. On všechno očekával od nás. Že to zvedneme, ten čin, a že z toho uděláme svou životní, jak si cestu naplníme. Jo? A tahle ta čistá oběť, která prostě nic nečeká, jo? Ta mě teda fascinovala. Že? Takže jsem se samozřejmě soustředil na ten text a tak jsem ho v tom kázání tam na Olšanech, myslím, v tomto duchu vyložil. Že? To, čemu my jsme věřili, a nejenom my, samozřejmě i ta z našeho pohledu tehdy starší generace, to se postupně prostě vytrácelo, ztrácelo a to nás hrozně zklamalo. My jsme to považovali, ty činy našich představitelů, kterým jsme velmi věřili, skutečně za zradu. A to asi bylo to, co Honza nemohl přenést přes srdce, aby někdo zradil ideály, aby zradil vlastně svoji zemi, svoji vlast, svůj národ. Proto se odhodlal k tomuhle tomu činu a chtěl vlastně vyburcovat svědomí těch lidí, kteří vlastně za tu zradu byli zodpovědní. To doba takového velmi zvláštního napětí ve společnosti. Na jedné straně jsme se řítili do katastrofy, na druhé straně se to mohlo ještě psát a veřejně říkat. A to znamená, že byla ve společnosti taková zvláštní drásavá rozpolcenost. Naděje se míchala s beznadějí, solidarita se míchala s obavou ze zrady. A zdá se mi, že ten Palachův čin mimo jiného nese v sobě i stopu a je takovým krajním výrazem právě toho napětí dobového, té drásavosti, toho strachu z minulosti, strachu z budoucnosti, kombinovaného s tím pocitem té sounáležitosti a vzpomínky na ten společný odpor proti té okupaci.
Papež Pavel VI. Při svém poselství 26. ledna 1969 v souvislosti se smrtí Jana Palacha prohlásil: není možné schvalovat tragickou formu tohoto svědectví, ale jeho hodnotu uchovejme, protože ukazuje na svrchovanost oběti sebe sama z lásky k druhým. Už v těch prvních dnech po smrti Jana Palacha se velmi diskutovalo právě v těch křesťanských kruzích, jestli něco takového je mravně dovolené, protože mnozí říkali, to bylo inspirováno těmi buddhistickými mnichy ve Vietnamu a to je něco, co odporuje křesťanské morálce, sebevražda je hřích. Ale já jsem zcela zřetelně, a nebyl jsem sám, na to odpovídal, ne, to není sebevražda ve smyslu takového pohrdání životem, toho nevděčného nebo zbabělého odmítnutí daru života. To je skutečně sebeobětování. A připomínal jsem citát mého oblíbeného spisovatele Chestertona, který říká, jaký je rozdíl mezi mučedníkem a sebevrahem. Že sebevrah pohrdá životem, když to mučedník pohrdá smrtí. O oběti Jana Palacha mluvil z Říma i kardinál Josef Beran. Drahý lidé československý, synové a dcery, bratři a sestry církve pražské, v této pro naši vlast smutné, zároveň ale i veliké hodině, poslyšte i můj hlas, pokorný a slabý, přitom ale plný bolesti a lásky. Zatím mi, Bože, není možno přijít k vám, a po tolika letech odloučení se s vámi opět setkat osobně, jak by bylo mým přáním. Spolu s vámi truchlím na tragickou smrti Jana Palacha a ostatních, kteří zemřeli podobnou smrtí jako on. Skláním se před jejich hrdinstvím, i když nemohu schválit jejich zoufalý čin. Zabít se není nikdy lidské, to ať nikdo neopakuje. Za to ať mají všichni před očima veliký ideál, pro který oni obětovali svůj mladý život. Tento jejich ideál je vyjádro dobrý a šlechetný. Dát život jednoho za blaho všech. Gratulása k naší vlasti, touha po její svobodě, byl to úmysl vyburcovat její mravní síly, byla to věrnost dějinám našeho ušlechtilého a statečného lidu, byla to snaha zajistit mu pokrok a mír. Jsme měli kameru, což tehdy nebylo tak úplně běžný, že jo? A produkce zjistila, kde tedy Jan Palach leží, což bylo poměrně zřejmé. Byla tehdy v Praze jediná klinika popálení v Legerově ulice a v ulici a vzniknul nápad se tam dostat dovnitř, natočit záběry a skutečně se to podařilo. Dva spolužáci tehdy, kteří se podíleli na tom předchozím filmu, což byl Karel Kvítek a myslím, že kameraman Seidl anebo Vláďa Smutný. To teď už nevím. A převlečeni za nemocniční zřízence vzali prádelní koš, do který se ta obrovská zvuková kamera ponořila, zakryla se prostěradly, oni tam vystoupali nebo vjeli, jak se to podařilo, to už asi zůstane tajemstvím a natočili v podstatě jeden záběr skrze dveře do pokoje, kde ležel umírající a trpící Jan Palach. A já jsem čekal dole na chodníku v autě, asi za 15 nebo 20 minut teda oni sešli, kamera se uložila, materiál se odvezl do laboratoří a druhý den jsme viděli v projekci ty záběry, respektive on to byl vlastně již jeden záběr,
který teda působil velmi otřesně. Ono se tenkrát říkalo, že Palach byl součástí skupiny, která mezi sebou losovala, kdo bude tou pochodní číslo jedna. A já jsem si uvědomil, že vlastně všichni jsme teď v situaci té pochodně číslo dvě, že teďka musíme na tu jeho oběť nějakým způsobem odpovědět. A pro mě nebylo přijatelné obětovat život takovýmhle způsobem, ale řekl jsem si, ano, chce to také některých věcí v životě se zříci a rozhodnout se pro nějakou velmi strmou cestu. Já myslím, že to byl jeden z hlavních motivů, který přispěl k tomu, že v těch pozdějších letech jsem se rozhodl, že v tajnosti přijmu kněžské poslání. Já mám dojem, že na tu jakousi vypjatost, extrémnost té celé situace, jakož i vůbec té celé sovětské okupace, že bychom si měli uvědomit i to, že to mělo svůj význam mezinárodní. Lidé, zvláště ti levicově smýšlející na západě, začali vnímat, že se děje cosi neblahého, když je schopen člověk jít až tak daleko a když ta společnost se až tak identifikuje s tím jeho činem, nebo mu aspoň porozumí, nebo porozumí, jak byl míněn, že to mělo takový, řekl bych, až pedagogický účinek, na což bychom rovněž neměli asi zapomínat. Krátce po pohřbu se objevily ve sdělovacích prostředcích pokusy Janův čin zpochybnit. Už tehdy byli mnozí psychiatři dotazováni, zda za jeho sebeobětováním nevidí spíš sebevraždu a nějakou patologii, třeba depresi a podobně. A už tehdy byla tato hypotéza zcela zamítnuta, protože proti ní svědčí nepřítomnost anamnézy psychiatrické u Jana Palacha, svědčí proti ní dopis, který nechal na rozloučenou, a celková atmosféra té doby, kdy několik měsíců předtím, než se upálil, se národ sjednotil v obrovském vzdoru proti sovětské okupaci a vlastně proti existenciálnímu ohrožení, ať už ve smyslu duchovních hodnot a kultury a tradice téhleté země, taky fakticky, protože ta země byla okupovaná. A velice rychle docházelo k tomu, že se tahle ta jednota začala klížit zejména vinou toho nejvyššího komunistického vedení, a to vedlo k obrovské frustraci a deziluzi, a ta vyburcovala mnohé jedince, a nebyl to jenom Jan Palach. Jan Palach byla ta špička ledovce viditelná nad hladinou, kteří v naprostém zoufalství, když už neemigrovali, tak chtěli ten národ vyburcovat k nějakému činu nebo vzdoru nebo pokračování té jednoty, a někdy sahli až k těmto krajním prostředkům. Jejich symbolem a jaksi hlavním představitelem byl Jan Palach, ale jemu podobné pocity sdíleli desítky, a troufám si říct, že stovky lidí v tehdejším Československu. Snaha o znevážení Janovy oběti pokračovala přesto dál. Poslanec Vilém Nový přímo prohlásil, že Palachovi byl místo speciální tekutiny vyvolávající studený oheň podstrčen benzín. Vysvětlím některé věci, které mnohým dosud nejsou zcela jasné, anebo které jsou vědomně pokoutní propagandou zkreslovány. Chceme tak říkajíc hrát otevřenou hru, nic nezamlčovat, ani nelakovat. Chceme, aby naše politika byla jasná a srozumitelná všem, přátelům i nepřátelům, a počítáme přitom s příslovečnou soudností našeho lidu. V polovině července 70 jsem byl z Ruzyně přivezen k městskému soudu v poutech. Až do soudní síně jsem byl doveden v poutech a byl veřejný proces, jediný
veřejný proces s politickým obsahem, který se právě týkal naší žaloby. Státní bezpečnost rozšířila na všechny okresní úřadovny dálnopis, ve kterém byli obviněni z vraždy Jana Palacha, Luděk Pachman, Luboš Holeček, Pavel Kohout, Vladimír Škutina a Emil Zátopek. Tato takzvaná pětice smrti měla Janovi dát místo tekutiny vyvolávající neškodný studený oheň obyčejný benzin. Poslanec Vilém Nový opakoval toto obvinění i ve federálním shromáždění. Proti lživému obvinění byla podána žaloba. Proces začal tím, že vstal jeden z našich ze žalobců, Emil Zátopek, a řekl, že se chce omluvit, protože zjistil, že svou žalobou se staví proti socialismu, a to, že on nikdy nechtěl, a že se soudru Vilému Novému omlouvá. Načež Vilém Nový vstal ze svého místa, šel a teatrálním způsobem objal Emila Zátopka. Nevím, jestli si vyměnili jednoduchého Chruščova nebo dvojitého Chruščova, jak jsme říkali bratrským polipkům tehdy. A soudkyně teď, když skončila tato scéna, tak upřeně hleděla na mě a položila otázku, jestli ještě někdo jiný ze žalobců se nechce k tomu nějakým způsobem vyjádřit. Já jsem dělal hloupého, koukal jsem se kolem sebe jako nic. Pak jsem byl také vyslýchán, byly mi kladeny určité otázky a rozsudek tohoto soudu zněl, žalující nemají právo hájit svou čest před socialistickým soudem, jelikož tuto čest jako známí antisocialisté a pravicoví oportunisté stejně již dávno ztratili. My jsme v archivu ministerstva vnitra našli velké množství materiálů, které se týkají Jana Palacha, jeho smrti, a první typ materiálu, to je vlastně vyšetřovací spis, který založila kriminálka, a na tom vyšetřování toho, zdali někdo byl účasten na sebevraždě Jana Palacha, tak na tom vyšetřování se podíleli naši nejlepší kriminalisté. Tam šlo v podstatě o to odpovědět na tu základní otázku, zdali existovala skupina mladých lidí, kteří se na protest proti tehdejšímu politické situaci tedy rozhodli obětovat své životy a demonstrativně se jeden po druhém upálit, a pokud ano, tak kdo byli členové. Vyšetřovatelé, kriminalisté v podstatě po půl roce velmi pečlivé práce dospěli k názoru, že nelze potvrdit existenci takové skupiny. A druhý typ potom je vlastně ingerence státní bezpečnosti do celého tohoto případu. Účelem toho svazku je zpochybnit závěr kriminalistů. To znamená v podstatě pokus o důkaz toho, že tato skupina existovala, že tato skupina byla dokonce inspirována už tehdejší vlastně opozicí, lidmi, kteří se angažovali v roce 68 proti okupaci sovětských vojsk. A v tomto směru státní bezpečnost pátrala. Jan Palach zcela jistě nic netušil o události, která se stala pár měsíců před jeho 16. lednem. 8. září 1968 přišel na tribunu stadionu Desetiletí ve Varšavě 59-letý úředník Richard Šivěc a na protest proti okupaci Československa se polil rozpouštědlem a zapálil. Po 4 dnech zemřel. A nakazuji. Nenechte si nikdy vzít víru v Boha, víru v člověka, v jeho touhu po svobodě a pravdě. Buďte vždy dobrými Poláky a Polkami a pamatujte, že otčina nejste jen vy, ale i ten pomatený polský policista, který tě bije obuškem a kope za požadavek svobody. Vždycky pamatujte, že druhý člověk je tím též člověkem jako vy, a často možná lepším než vy. Pamatujte, že lež je počátkem a prapříčinou veškerého zla
na světě. Pravda, ať znamená pravdu. Základem vaší činnosti musí být jednota myšlení, slov a činu. Ať milosrdný Bůh a královna Polska, matka Częstochowska, ochraňují vás i celou pozemskou otčinu. Tuto poslední vůli napsal Richard Šivěc, magistr práv, otec 5 dětí. K protestu upálením se rozhodl po březnovém masakru studentů polskou policií. Invaze do Československa se stala pro něho impulzem k realizaci svého rozhodnutí. Jeho čin se podařilo před světem utajit. Přestože upálení Richarda Šivce viděli desítky tisíc lidí na stadionu desetiletí, tak naprostá většina z nich neměla vůbec tušení, o co se jedná. Teprve postupně se začaly objevovat informace, že to byl politický akt, politický protest. Tajné policii, která ho hlídala 4 dny v nemocnici, než zemřel, se podařilo ovšem rozšiřovat zprávy, že se jednalo o čin šílence. První informace, které byly konkrétní, přinesla polská redakce Rádia Svobodná Evropa. Redakce dostala první informace už několik týdnů po té události od jednoho z komunistických novinářů. Neměli ty informace ovšem potvrzené od diplomatů, kteří byli na tom stadionu, ani od nikoho jiného, takže se rozhodli, že je nevyužijí. A teprve vlastně poté, co vešla ve známost Palachova oběť, tak se k tomu vrátili, že Rádia Svobodná Evropa v březnu 1969 poprvé vlastně vysílalo takovou krátkou zprávu o tom, že v Polsku existoval předchůdce Jana Palacha. Ten čin Richarda Šivce ovšem vešel ve známost za hranicemi Polska teprve na počátku 90. let v souvislosti s filmovým dokumentem Macieje Drgase, který se stal světoznámým a který vlastně dokázal rekonstruovat ty události také díky tomu, že se mu podařilo dohledat řadu svědků a dostal také některé dokumenty z archivu bývalé státní bezpečnosti. My jsme tehdy upnuli dost sil k tomu, aby to neopakovali mladí lidé, že zdůrazňovali jsme, že to je naprosto jedinečná oběť, absolutně tedy úctyhodné, protože to není jenom smrt, to je i velká bolest před tou smrtí. A on nebyl žádný pošuk, ten Palach, to byl uvědomělý, vědomý čin sebeoběti, což bylo i hned pochopeno, ohromně respektováno, ale zároveň nenapodobitelné a zároveň bylo zřejmé, že to se dá udělat jednou, že to není cesta. A šlo o to, aby nevznikla nějaká vlna. Pochopitelně, že má-li ten čin publicitu a má-li to celospolečenské podhoubí, jaké Palachovo sebeobětování mělo, tak potom motivuje následovníky nebo lidi v podobné situaci a s podobnými úmysly k tomu, aby tak činili podobným způsobem a demonstrovali tak souvislost s tou obětí a souvislost s tou nadosobní myšlenkou, se kterou je spojena. Čili bylo celkem oprávněné očekávat v té době, že Palachovi následovníci, už protože to naznačoval ve svém dopise, budou svou oběť demonstrovat stejným způsobem, to je sebe upáleným. Protože tím utrpením a tou jaksi hrůzností toho provedení chtěli manifestovat význam toho činu. Ráno 25. února 1969
odjel Jan Zajíc, student střední železniční průmyslové školy, vlakem ze Šumperka do Prahy. Okolo 1:30 odpoledne zašel do průjezdu domu číslo 39 na Václavském náměstí. Zde vypil kyselinu, polil se čistícím prostředkem a zapálil se. Po několika krocích upadl a schořel na místě. Občané Republiky Československé, protože se navzdory činu Jana Palacha vrací náš život do starých kolejí, rozhodl jsem se, že vyburcuji vaše svědomí jako pochodeň číslo 2. Nedělám to proto, aby mne někdo oplakával, nebo proto, abych byl slavným, anebo snad, že jsem se zbláznil. K tomuto činu jsem se odhodlal proto, abyste se už vážně vzchopili a nedali sebou vláčet několika diktátory. Pamatujte, když někomu vystoupí voda nad hlavu, je už jedno okolik. Nemáme se čeho bát, jedině smrti. Ale smrt není zlá, strašné je jenom umírání. A toto je pomalé umírání národní svobody. Nenech si hrdý a krásný český a slovenský lidé diktovat, s kým na věky půjdeš. Vy všichni, na které můj čin zapůsobí a kteří nechcete, aby byli další oběti, uposlechněte následující výzvy. Stávkujte, bojujte, kdo nebojuje, nevítězí. Nemám na mysli jen ozbrojený boj. Ať moje pochodeň zapálí vaše srdce a osvítí váš rozum. Ať moje pochodeň svítí na cestu k svobodnému a šťastnému Československu. Měli jsme dvě šance a obě jsme promarnili. Vytvářím šanci třetí. Nezahazujte ji. Jen tak budu žít dál. Umřel jen ten, kdo žil pro sebe. Jan Zajíc. Vidím to teď mnohem složitější a jak si v několika rovinách, jako vlastně příběh v několika rovinách, a uvědomuji si, že vlastně ta reportáž byla, to bylo zachycení události vlastně v jedné rovině. Nicméně ta reportáž vyšla a zakrátko potom zavřeli Listy a nás všichni vyhodili z redakce. Ale já jsem stejně byla ráda, že jsem to napsala, protože já jsem to cítila do jisté míry jako generační záležitost. Jako, i když Palach i Zajíc byli o dost mladší, tak svým způsobem my jsme měli podobně zoufalý pocit. Jenomže už jsme byli trošku dospělejší, takže jsme neudělali tak radikální rozhodnutí, jako udělali oni. Petička Palachová a paní Zajícová se potom domluvili, že navštívili se, napsali si, a přitom se rodina Zajícových dověděla, že pro Jana Palacha dělám náhrobek. Takže mě poprosili, jestli bych, požádali, jestli bych i pro jejich Jana neudělal náhrobek. Dokonce měli představu, že by byl totožný, že by se snad použil ten samý model, ne snad, aby mi ušetřili práci, ale protože si přáli Zajícovi, aby jaksi památka jejich syna byla spojená nebo stejná jako památka Jana Palacha. To byla trošku bolest Zajícovi, že jak si Jan Palach se přece dočkal jaksi plného nebo velkého ocenění a Jan Zajíc zůstal přece ve stínu, jinak byl druhý a jednak to bylo později a už policie dokázala to podstatně tedy stlumit. Návrat stalinských praktik byl nepřijatelný také pro funkcionáře Motorpalu Evžena Plocka. 4. dubna na Velký pátek se v průjezdu domu polil ředidlem a vydal se k budově OVKSČ. Cestou odhodil dva složené papíry s textem Pravda je revoluční, napsal Antonio Gramsci, a Jsem pro lidskou tvář, nesnáším necit, Evžen. Před sídlem strany škrtl zápalkou a vznítil se. Jeho oběť zůstala utajena.
vedle nejznámějších následovníků Jana Palacha, Jana Zajíce, Evžena Plocka, se o sebezapálení pokusilo nebo dokonalo několik dalších osob. Podle zprávy veřejné bezpečnosti z konce ledna 1969 těch pokusů bylo zhruba asi 15. V dalších týdnech potom následovaly další. Známé je jméno Jana Hlavatého, dělníka z Plzně, který se zapálil 20. ledna 1969. Jeho čin už ovšem nebyl přijat tak jednoznačně jako čin Jana Palacha. Řada komentátorů v médiích upozorňovala na to, že Jan Hlavatý měl za sebou problematickou minulost. Najdeme celou řadu případů také v zahraničí. Už 20. ledna 1969 se upál 16-letý středoškolský student Sándor Bauer v Budapešti. Ten jeho čin byl jednoznačně namířen proti okupaci Československa a on sám sebe jednoznačně vnímal jako následovníka Jana Palacha. O sebeupálení se pokusil o několik měsíců později lotyšský student Ilja Rips. Řada dalších případů v zahraničí už není přímo spojená s požadavkem, který by souvisel s okupací Československa, ale je to radikální forma odporu proti komunistickým režimům. Takových případů je celá řada. Nejznámější asi Roma Scalanta, který se upálil v roce 1972 na protest proti okupaci Litvy. V roce 1976 se upálil Oskar Brizevič, evangelický pastor ve východním Německu, který protestoval proti politice vlády vůči církvím, a mohli bychom nalézt ještě některé další případy. Celonárodní jednota se po pohřbu Jana Palacha rychle rozplynula. Veřejnost se ještě vzedmula k živelnému odporu při nečekaných vítězstvích našich hokejistů nad mužstvem Sovětského svazu. Tehdy vyšli spontánně do ulic nejen v Praze, ale i Brně, Bratislavě a v dalších městech republiky. Tisíce lidí, jejichž radost nad sportovním úspěchem se proměnila v politický protest. Hokejové vítězství se považovalo za jakousi odvetu za ponížení v srpnu 1968. Až posléze došlo k protisovětským demonstracím. V Mladé Boleslavi byly napadeny sovětské posádky, v Ústí nad Labem sovětská komandatura a v Praze byly zdemolovány kanceláře sovětské letecké společnosti Aeroflot. Jak prokázalo pozdější šetření, zorganizovala tuto akci krajská správa STB na pokyn českého ministra vnitra Grössera. A 17. dubna nabídl Alexandr Dubček ústřednímu výboru KSČ rezignaci. Prvním tajemníkem se stal Gustáv Husák. Ten zlom, vlastně, to myslím, je dost podstata úspěchu normalizace a pacifikace toho odporu československé společnosti. On tam žádný jeden velký zlom nebyl. Ono tam nebyla situace, kdyby se lidi museli, nebo kdyby se společnost jako taková musela rozhodnout, tak teď to ještě přijmeme nebo budeme protestovat. Ono se pořád zdálo, že něco, vlastně většina toho, co za to stojí, ještě se jí podaří uchovat, a že to jsou jenom drobné ústupky, ale ty ústupky šly tak dlouho a tak konsekventně, že nakonec toho, za co by se mělo bojovat, vlastně už nezbylo nic a především nezbylo za koho, protože ti vedoucí představitelé se takovým způsobem zkompromitovali s nástupem normalizace a především Dubček sám, že bylo opravdu těžké, i když pořád ještě lidi volali, ať je Dubček, ale myslím, že v tom ti reformátoři sehráli opravdu roli pro normalizační a pro kremelskou takovým způsobem, jakou si to asi v Moskvě nedokázali v srpnu 68 ani představit. Bylo jasné, že nové stranické vedení, které se formovalo postupně začínajíc aprílem, krok za krokem získávalo důvěru lidí. Začalo totiž nazývat věci pravým jménem. Kontrarevolúcia byla kontrarevolúciou, přijatel přijatelům, ako budeš pracovat, tak se budeš mať. Vedení si nedávalo vzletné cíle, ale také, pri ktorých sa muselo s plným úsilím pracovať. Nestanovilo si len program, ale tiež ho aj plnilo. V radoch komunistickej strany Československa i v našej verejnosti
dozrievalo za tieto mesiace vedomie, že potrebujeme už inak na veci ísť, zachovávajúc základný program strany Národného frontu u nás v pojanuárovej politike, očisťovať sa o negatívnych zjavov, uzatvárať priestor pre opozičné alebo rozvratné sily a tak privodiť u nás takú situáciu, z ktorej môžeme krok za krokom prekonávať krízové zjavy v celej oblasti nášho spoločenského života. Jana Palacha ešte vzpomenul v přímém přenosu vyhlášení minuty ticha na bratislavské lize Petr Novák. První výročí srpnové okupace jasně ukázalo novou realitu. V té společenské atmosféře prostě opravdu stačilo málo a místo jenom pasivní rezistence nebo těch bojkotů došlo i k poměrně divokým demonstracím. Na tom průběhu těch demonstrací se především ale podepsala se neadekvátně násilná, opravdu hodně brutální reakce pořádkových sil, to znamená policie, lidových milicí, ty lidové milice, myslím, tady se zvlášť zapsali tím, co prováděli v ulicích především Prahy, Brna, ale i některých dalších měst. V těch dnech kolem 21. srpna ale byla nasazena armáda, vždycky říkám, je to paradoxní, ale jediný případ, kdy Československá lidová armáda za dobu své existence nasadila tanky, ne že by stříleli, ale opravdu akce byl 21. srpen večer v Praze, kde sahoval celý tankový pluk, což je 90 nebo kolik tanků, které vyjeli do ulic Prahy, tak ten střet byl opravdu intenzivní, střílelo se, byli mrtví, ranění, 2500 zatčených, většina z nich byla bita a opakovaně všelijak týrána a ponižována. V té vazbě přišlo zákonné opatření, které zase paradoxně podepsal pořád ještě předseda federálního shromáždění Dubček, čili zákonné opatření, které vlastně bylo takovým malým výjimečným stavem, které umožňovalo těm lidem dávat větší tresty, zrychlovalo a pro ty represivní orgány jaksi zjednodušovalo trestní řízení, umožňovalo držet lidi ve vazbě 3 týdny místo 48 hodin. A tak to byl střet, který nakonec ten režim vyhrál. Mocensky to prostě nemohlo dopadnout jinak, ale zase řekl bych, srpen 69 přece jenom patří k historii Pražského jara jako taková poslední bitva, sice už prohraná, ale přece jenom myslím bylo důležité, že aspoň část společnosti ještě tak viditelně ukázala, že se s těmi nastupujícími poměry nechce srovnat nebo nechce je přijmout bez odporu. Odkaz Jana Palacha se uložil k dlouhému spánku. Také jsem si tenkrát dal několik závazků, že se opravdu s tím režimem za žádnou cenu nebudu zahazovat. A jestliže lidé říkali, ta Palachová smrt nic nezměnila, ona myslím změnila hned v těch následujících letech a desetiletích mnoho v životech několika lidí, nevím, kolik jich bylo, a myslím, že nás nebylo zase tak málo, změnilo jejich mravní postoje. Já sám v těch následujících letech, kdykoliv jsem byl volán na výslechy, kdykoliv jsem byl vystaven nejrůznějšímu nátlaku, nejrůznějším slibům, tak jsem si vždycky vzpomněl na Palacha.
A řekl jsem si, ta oběť toho člověka, to je jakýsi ohnivý signál, že se prostě nesmím nechat koupit, nesmím se nechat zastrašit. Já myslím, kdyby ta oběť nepřinesla nic jiného, než určitá část toho národa se skutečně neskompromitovala a neohnula, pak už to mělo svůj význam. A ta Smrtěna Palacha přinesla i viditelný význam po těch 20 letech. Tak jako se Bibli říká, že to pšeničné zrno, které odumře, přinese ten stonásobný užitek, tak to byly vlastně ty demonstrace, které připomínaly 20. výročí Smrtěna Palacha, které odstartovaly celý ten proces, který potom vyvrcholil těmi velkými dějnými přeměnami v listopadu roku 89. Jméno Jana Palacha dnes nese náměstí s pomníkem v Římě, ulice ve Vibo Valencii, Studentská asociace Univerzity v Cagliari, Vysokoškolské koleje v Benátkách a monumentální schodiště spojující náměstí Evropy s Univerzitou v Terstu. Poctu Janu Palachovi vzdalo i město Brusel, pamětní desku najdeme na Maltě, ulici s jeho jménem v Lucemburku. Palachově památce je věnován pomník ve švýcarském Vevey na břehu Ženevského jezera. V Praze oběť Jana Palacha a Jana Zajíce připomínají dvě nízké kruhové mohyly propojené bronzovým křížem pod Národním muzeem. Jejich jména nese řada ulic, náměstí a škol po celé republice. Ironií osudu se v hlavním městě po Janu Palachovi jmenuje bývalé náměstí Krasnoarmějců. A po Janu Zajícovi ulice Komsomolská. Svět je na pokraji velkých změn. Té anarchii musíme zabránit! A všechno to začalo v Berlíně. Operace Prangertag. Nejdražší seriál německé historie od slavného tvůrce.